přinášíme nové příběhy, které zachycují chování zvířat ve volné přírodě. Prima uvádí Boj o přežití. Potíž s tygrem. Ty si myslíš, že mě jako baví? Ty si myslíš, že mě jako dlouho mě baví takovýto vztah? Stále něče, já už nevlázím v tomto vztahu, chápeš? Tak jako debilné otázky stále. Stále sa budeme rozprávat, čo ty? A pozrel si sa ty někdy na mě, ako sa cítím já? Ako sa já cítím? Čau kámo, poď ďalej, cít sa ako doma. Luxusné spoločničky, áno, áno, platí tá objednávačka? Dobre, je super, vy... Ježiš, oni sú takí zlatí. Chápeš, každý deň pridávajú nejakú fotku a dobre to srší z nich, ako, jaký sú zalúbení. Ale môžu práve, keď máš problém, na čo máš... Ja som povedala, aby ste sa nehľadali aspoň cez tie sviatky, toto má furt počúvať! Poďme, bratia, do Betléma. Každý ráno, když si vzpomenu... My jsme se nepredstavili. Já jsem Peter. Bylo to fakt krásné. Give me your attention, baby.